Musel udělat na 2 videa, protože můj telefon mi to nechtěl udělat. A navíc se mi ještě seklo nahrávání. Jsem otravný pomeranč. Takže tady to udělám na 2 videa. Když jste slyšeli z úvodu, jak se jmenuje tady pan Bramborovič, pan Brambora obecnej. Jestli to vidíte. Je to opravdu takový velký blázen, ale nebojte se ho. Nebojte se ho, takový blázník malinký. On je strašně velký blázen, víte? A mně to nejde přehodit kamera dopředu. A já nemám místo. Mně nejde přehodit kamera dopředu. Pokud už nemá místo? No. Martesko. Já ostatní místo. Počkáš na mámu? Ne. Čekejte lidi, čekejte. Čekajte lidi, já to ještě jednou vyzkouším. Tak nic, tak mi to Tohle nejde. je další video, že mi spadla paměť videa. To je blbý. No fuj, ty vole, ty si... To se neříká, říká se prase, Moniko. Jo, teď je Monika, pozdrav Moniko. Víte, to okolí. Jo, to byl její pozdrav, je to Monika Bramborová. Je to Monika z Monikova. Já. Moniko, Moniko, tak jo, tak já přísám, že tě vystřihnu. Prosím, dej mi to. Jdeme jako vodítko. Diváci, prosím, přijďte. Málo času, Tak jo. protože mi zase padlo. Ne, houpejsku, sedni, lehni, Martosko, když jsi se po vás přízněla duše, pojď mi pomoct. Nic, dobrý. Tak z videa vystřihnu, možná vystřihnu Moniku. Ale Takže jenom teď první. to bude točit Josef. Mě to Čau, já jsem Martin. Au. Máme tady blázna číslo 2. Máme tady super bramboru za super bramborova CZ. Takže já jsem Martos.cz a dejte mi odběr. A dej mi tam odkaz na můj kanál. Ano, dám, jasně. A teď je Monika, to nemá žádný kanál, protože je to debil. Debilka. Audíčko děláme, ale já jsem na kameře, ahoj lidi. Vítám vás, like, alebo dislike, alebo comment. Je to prostě blázen. Co řekněte? A chcete vědět město? Počkat, to bylo v minulém díle. Ale chcete vědět město, kde jsme? Prdeli! Ano, přesně tak. jsem se tam narazil Ano, přesně tak, vidím trošku. Jo, my všichni Jsme... Prdeli. To neumíš, musíš dělat... Uděláme soutěž, Tady to byl pravej! Tady to byl pravej americký krk. Ne, to nebyl americký krk. To byl čínský prd. Takhle prdí v Číně, víte? A krká se v prdeli. A já jsem si teprve teďka krknul. No fuj, ty prase, nekrytnám tu. Takže zdár, já musím na autobus. Takže zase na viděnou, kamarádi. Čau, Brambora. Čau, Brambora z Bramborova. Takže, jelikož se Martoškovi trošičku... Jelikož se Martoškovi trošičku zabral telefon, Tak musí točit Brambora. ne, Pepa, Brambora. ale, Já rozdělím Brambora. ale moje pravý jméno to není. Moje pravý jméno zjistíte až někde až ve Steam dílu. Ne, je to Peppa Reel. Dalším dílu, ale můžete zjistit. A pravý jméno. Ale musíte rozluštit jedno heslo. Josef Reel je to. Co to znamená? Josef Reel je to prostě. Neřešte nic jiného. Co to znamená GASSD? Gas Jo. je benzín.
Ale Gaso se to nevíš. Tak čau, Martos. No. A my jdeme domů. A jen co budeme dělat. Moje pravý jméno zjistíte až v nějakým 100. nebo 50. dílu, když já napište do komentářů. Jsem začáteční, nemám moc odběratelů, nebo skoro žádný vůbec. Mám jenom, na tom druhém mám jenom 3 shlédnutí, na tom třetím taky, na tom třetím mám 0. Kdyby to bylo trošičku jiný, jak bych to bral. Lidi, prosím. Počkat, když budu prosit, tak mi nedáte like. Ani odběr. Jo! Martosku už nevidím. Vidíte někde Martosku? Jo, tamhle je, s babičkou. Čau. Tak. A já nevím. Až bude 10 minut, tak to zapíšem. Jo. Ale možná, že poznáte tady to. Ještě si to najdete v Google, ale myslím si, že to tam nebude. Smuteční síň. Počkat, já přijdu trošičku blíž. Metternich extra. Ano. Ale jako nějaký je to počet. Počkat, já ho rozluštím. 1000. 100. 100. 100. 13. 13, 20. 13, 26. Já tady střihnu. Čau. Dobrý den. Jsme tady. A jestli ji poznáte. V tom růžovým. Dislike! Takže, slyšeli jste jí? Prejdi do prdele. Běž si tam sama, já jsem už jednou byl. Je jedno. Ale, prosím vás, dejte mi odběry. Já jsem pak nešťastný. Můj kamarád Martoška už má několik odběrů. Kolem asi 30 a já mám žádnej. Prosím vás, dejte odběr. Já se přejmenuju, že mi můžete najít pod jménem Prorok. To bude moje přezdívka, ale Pepa Riedl je taky moje přezdívka, jo? Moje pravý jméno se dozvíte až v tom 50. dílu. Třeba. A jinak. Nevím, no. Za chvilku budeme na 10 minutách, tak já to zapíšu přesně na 10 minutách. Tady to mě nejvíc štve. Ale já si nic dělat, no. Tak mám minut 8, 20, 30. Taky máte pocit, když vás bolí záda? Jak to se mi vidíte? No tak už se blížíme. A chtěl bych dát aspoň 5 lajků na další díl. Nemusíte dávat až přesně hodně lajků, ale prostě aspoň těch 5, aby tam bylo. Pak můžu ještě udělat další díl a můžete mi napsat do komentářů, co dělám špatně, co dělám dobře. Hry nevím, jak natáčet, už jsem uváděl v druhém nebo v třetím díle. Asi druhým. Ještě mi poraďte. Jo, já tady točím na telefonu Samsung Galaxy S3 Mini. Tak mi prosím vás poraďte, jak natáčet hry. Třeba na kompu. Jo. A jsme na 9, 3, 2, 1. Nemusím končit. Tak
Já bych ještě řekla, že bude informačka v 10. díle. Ahoj.